máš rozebranou a vlastně připravenou na lak. Akorát se bude řešit ještě pár drobností, jako například, že tady ten ťuplík už moc nedrží, takže se to bude převařovat. Tady je to prasklé. Jo. Potom takový věc, že tady je to vychozený, tak se to zase bude převařovat a dávat do pucu, jak to vypadá pěkně. A jo, ještě se musí spravit doraz. A jinak by to na tomhle tom rámu mělo být asi všechno. A tenhle rám by měl být jakože v pohodě. A bude vlastně moct jít do laku. To samé ještě se bude muset tady na přední vidlici se bude muset odřezat tady ten ťuplík, protože ten na té původní originální babetě samozřejmě nebyl. A taky se bude muset navařit jedna matka, která tady chybí. A ještě se bude muset přivařit. Ještě se bude muset tady toto přivařit, protože tady to teďka nejde vidět asi. Ale tady to jde teďka vidět, možná trochu, nevím. Že to je už takový uklepaný a je to na obou dvou stranách takový už načatý, takže se to hezky dá do puc, aby to bylo pěkný a to bude vlastně asi taková poslední věc. Jo, a ještě tady zadní blatník, jelikož tahle babeta měla SPZ-ku, tak jsou tady dvě díry navíc, že jo? Plus ještě ten člověk, zřejmě jak jezdil na těch origotlumičích, tak se mu prodřela vevnitř kabeláž, tak to vyřešil tak, že tady vyvrtal ještě další jednu a druhou díru na to, aby ten kabel protáhl kdyby vnitřkem rámu. Jo, a to se vlastně ještě musí na rámu zavařit. Tady tahle ta jediná díra, tam je potom ještě jedna, ale tady jako kdyby z druhé strany tady zevnitř a tam se k ní nedostane, že tam ani nebude vidět. Takže jenom tady tahle ta se zavaří a vlastně bude to dobrý. Nádrž ta je celkem v pěkném stavu. Neměl bych s ní být nějaký problém, možná nějaký lehoulinky kytování tam bude. Sehnal jsem tu originální nádrž. Jo, taky už ho mám připravenou na to opískování a následný lak. No a s lakem to bude ještě takový trošku zajímavější, protože sám na sebe jsem si ušil bič a rozhodl jsem se, že si nechám v Brně. Teďka mi vypadlo to jméno toho pána, který to dělá, ale je to jeden z nejuznávanějších lakírníků, je míchačů barev, takhle, v celé republice. A jako jeden z mála dokáže namíchat tady tu, ten originální, ono se tomu říká polomat. Že to, vlastně ta barva bude úplně jako kdyby originální babety. Že kdo z vás to neví, tak vlastně žádný ral současné barvy naprosto přesně neodpovídá barvě, barvám, jaký měly prostě babety. Takže budu muset zajet udělat si výlet do Brna za tím pánem, koupit od něho tu barvu. Vůbec netuším, kolik jí bude potřeba. Dočetl jsem se, že někde mezi 500 až 700 stojí litr. A známý mi říkal, že to snad má být snad až 3 litry, že se potřebuju na tu babetu, což mi přijde strašně moc. Ale uvidím podle jeho zkušeností a co mi řekne. Tak vlastně tu barvu si od něj koupím a potom tu barvu dám tady k místnímu lakírníkovi, který je celkem šikovný, jako nemá vyloženě lakovací box, takže asi možná nějaké nedokonalosti tam budou, ale já si prostě nemůžu dovolit dát za lak na babetu 20 tisíc u Motokeny, takže s tím se prostě už budu muset smířit. Ale byl bych fakt rád, kdyby se mu to povedlo. Limetka vypadala celkem slušně, bylo tam pár drbanců na nádrži, ale to neovlivníte, když nemáte prostě lakovací box. A když už ten člověk lakovací box má, takže to úplně o jináčí část, že ano. Tak a ještě poslední věc, která se vlastně bude dělat, a kterou vlastně nevím, jak si s ní poradím. Vidíte, že gumy jsou tady vylezly a jsou popraskané. Jo, obě dvě jsou takový, tady dokonce už je, myslím, mají vevnitř vymletá. Jsou v takovým horším stavu. Takže ty gumy prostě budu muset, takže to budu muset prostě přelisovat tu kývku. No a toho se bojím a budu muset sehnat nějakého člověka, někoho, kdo s tím má zkušenosti a
někoho, kdo to umí. A to je další věc, jestli tohle to právě mám dělat ještě před tím, než to budu pískovat a lakovat, nebo až potom. Mám strach, že když to udělám před tím, se tam dostane písek a vymele se to a bude to zase na hovno a budou tam vůle. A zase mám strach, že když to udělám potom, že to bude na hovno tak, že ten dotyčný, co to bude repasovat, poškrábe lak. No takže fakt jako nevím. Ale já si to vidím, že spíš až potom, aby to mělo spíš tu funkčnost. Než ten vzhled, i když ten vzhled je taky celkem zásadní. A chci, aby tahle babeta byla fakt pěkná. Jenom opravdu doufám, že zase nedostojím svého jména a zase jak budu mi pěkně spravenou babetu, že ho hned nenabourám. No nic, utíkám od tématu. Já teda jdu teďka odbrousit tady tyhle ty věci. Okolo toho všechno, nachystat to nějak na to svařování a užívejte videa dál a koukejte.